Ahoj, jsem Anky a vítám tu se dalších Simíku. Simíku ne, Robloxu tady s Vendou. Čau. A dneska tady máme Fashion Famous, protože by tady měl být nějaký update. Já jsem na to zvědavá, my jsme teďka, nebo respektive my jsme se připili zatím jenom do hry. Bohužel jsem si nedala to, že chci hvězdičky, takže nemám hvězdičky, jako těch hodně, co jsem měla. A Venda byl na druhém místě, i když neměl žádný outfit. Jo, byl super bílej, totálně, jenom kvůli tomu, že jsem podle mě mával, když jsem byl na tom molu, tak mi tam dali lidi 17 hvězdiček, já jsem totálně nechápal. Prostě, jak to říct, měl jenom trenky? Trenky a nátělník. Blůzu, takovou bílou. Ne, to byl nátělník zlata, nátělník. No, co jsem koukal teďko, tak bude mít téma, že máme mít nějaký jakože šílený ty klobouky. Funky Head Day, nebo jak se to jmenovalo. Takže něco jako má Nevillová babička. Cože? Tak bych to viděla takovou tu, ona to má nějakou tu vránu. Počkej, jsou tady vůbec nějaký klobouky? Hele, to je to, co nevím, no. Já nevím, já si začnu obličejem, jo. Začnem obličejem, vezmem si... velká otázka, protože nevím co. To je pěkně naprd, ne? Budem normální. Já nevím. Ještě mám strašně nahlas ta hudba, co tam je, to je strašně, já si ji vypnu. Hudba, je tu, budu upírka. Je tu nová hudba a je to brutálně nahlas, já jsem si to dala níž, takže jako uslyšíte ji tam, ale teda malé mi vybouchly uši. Koukneme se do VIPčka, sice tady nejsou totálně jako přímo klobouky, ale jsou tady takový hučky, že tohle já si brát nebudu, že taková ta klasika. Tak bychom si mohli dát takovouhle hučku a k tomu vybereme nějaký vlasy. Dobře, hubáky bude s hůčkou. S hůčkou, ne, ona to není jako přímo, no, vypadáš jak myš. Myš? Já nevím, čemu bych to přirovnala. Jo, hej, tohle udělám úplně crazy nejvíc, co jsem kdy nedělala. Já se vždycky snažím, aby to vypadalo hezky, jo, ale myslím si, že tohle je dobrý. To vůbec k sobě nesedí, dobře, to nesedí k sobě, ale. Já se jdu taky pát do VIPčka na ty klobouky, jestli to nějak tohle nejistou. Vypadá líp. Tohle se mi dokonce i líbí, což je divný. Nejradši bych tam ještě jako něco přidala, a to je, jo, přesně. Tohle, hele, celkem to k sobě. Okay. No co je, ladí to k sobě? Nikdy to nevykukuje a člověk by řekl, jo, to sedí k sobě a můžu si vzít vážně si musíte dát šaty a máte to jakože na tom oblečení, to jako není moc fajný. Čekaj, tak já si dám, tohle jsou hezký šaty, to tady předtím nebyly, myslím. Tyhle ty nevím, to se přiznám, že fakt nevím, ale podle mě těžko říct. Teda vůbec to k sobě nejde, ale vypadá to cool. A dokonce i nějaký mani jo, tak to už vypadá divně, jo, ty šaty už tam vypadají k tomu divně. A takhle by to šlo, sice mi to trošku, jo, a vy vidíte nohy, jo, takhle já odhaluju svoje kejtičky, jo. Odhaluješ kejtičky, ukáž? Počkej, naču, no. Odhaluju kejty, vidíš ty po straně? A jo, dobrý, no. Hej, to škoda, že ten čepeček není černý, nebo že se nedá přebarvit, protože to by se mi líbilo celkem. By bylo, možná by to bylo hezčí. Ale nechám to teda takhle, anebo že bych si dala jako klučičí oblek. Ne, takhle to už vypadá divně, to už vypadá extrémně divně. Jedině, kdybych si tam nedala růžovou, to vypadá taky divně. To se taky nehodí, že bych měla břišáky, to asi taky ne. Vážně břišáky? No jasný, ono to jako celkem jako nežeby. A tohle se celkem, ne, k tomu se to určitě nehodí. Ale teďka už bych tomu mohla dát tu bundičku a mohlo by to vypadat jako líp. Dobře, já nemám žádný klobouk, mě to začíná už štvát. Já nevím, tak něco čapní na sebe. Už to vypadá divně, ale vezmem samozřejmě k tomu i nějakou taštičku, aby to nebylo tak holé. A v celku se mi líbila, jo, tahle ta sice není moc vidět, ale je dobrá. A teďka by, škoda, že nemůžu mít peta, to je škoda. Vezmem si něco do ruky. Jo, sice to taky vůbec k tomu nesedí, ale to nevadí. Vendo, já jsem asi připravená. Teda ještě bych si mohla dát nějaký partikly okolo sebe. Ať to vyzařuje tu krásu. Tu krásu tvojí? Tohle je takový decentní. Hodí se mi to, protože je to barevný, tak se mi to hodí obecně jakoby všude. Jenom ten obličej bych změnila, ale 2 sekundy... To už nestíhám, to se nevadí, teda to se nedá nic dělat, ale my tady máme asi i novou stage. Jo, to vypadá úplně nově, no, to je jakože ve třídě. A ježišmarja, tak to moc jako k sobě ne, no i když. Jdeme po tý po lavici, to je jak v tý výdelně, že jo? Jo, pravda. A tentokrát nás nehodnotí bezhlavej Nick. Ne, prosím tě, tohle to nemá vůbec nic. Ona nemá čepici.
No právě, to nemá nic společného s tím. Ten obličej vypadá, jak kdyby to byla troll, kdyby byl troll, nebo ona byla troll. Chápeme se, prostě to vypadalo, no divně. Tady to má Cloverbirds. No, to má přesnávět, mám sedí. Já. Ale to je jedno, ale sedí to, k sobě dávám 4. Dobře. 5 si nechávám, kdyby tam bylo něco lepšího, takže bych to dala sobě, ale ne. Chápu, 5 si necháváš na mě. No, vedno, pokud se mi to nebude líbit, tak ne. Co je tohleto? Oh, škoda, že ten obličej nemá hezčí, ale dobře, dám tomu tak 4, protože splnila zadání a hodí se to k sobě, barvově. Tak, Vendo, ukáž. Nazdár! Jsi... musím se nechat vyprášek nějaká ta, z nějakého cirkusu, která ovládá tygry nebo sliny, nebo něco takového. Hele, měl to být šílený, tak jsem udělal šílený. Tak jo. Makihučka. Ten obličej mohl být lepší, já vím. Dobře, zajímavý. Co? Ty mi to nějak neokomentuješ? Já nevím, co k tomu říct. Ježiš, tady mám zase ten samej Cloverbirds. Ej, to se mi líbí. A mně se líbí teda ty nohy. To je hnus. Ježiš, ty jsou divný. Kde, že nejsou uší, ale jinak by to bylo dobrý. Ale chápu, že se možná snažila o větší zadek. Nevím. Já nevím, jak toho chceš namodelovat v té hře vůbec. Co to ne? Ne, nemá Cloverbirds. Sorry. Nemá, no, takže jednička jenom. Nemá Cloverbirds, ale jinak by to bylo dobrý krom toho obličeje. Jo, to asi jo. A toho ocasu. Tak kdo to vyhrál? Tím pádem máme konec a já nevím, já tam asi nebudu, když Venda tak zareagoval. Já, ne. A jo, ani Venda. Tak nevadí, no. Tak příště se Venda budeme muset snažit o nějakou vílu. Očividně ne, to zabírá. O velký zadek. O velký zadek. No, ale jsem na tom líp jak ty. O jeden bod. Ano, to není tak ale hrozný. Jsem. Ale nechápu, proč jsme tak dole. Ale okej. Okay. Vážně máme, Maki, teďko téma, že jakože z tebe ztrácím mysl. Losing my mind. To je trošku divný, ne? No, tím pádem budeme muset asi udělat nějakého šílence, nebo co si máte pod tím představit? Jako, že jsi tak hezká, že z tebe úplně ztratí jako... Jo, jako myslíš, že to je změřený jako na tebe. A nebo ty to máš jako z někoho, víš? Jako to se dá pojmout jako z dvou způsobů. Nevím, je mi to jedno, udělám nějakou krasavici a bude to hotový. Jako myslím si, že všichni budou dělat, jo, hele, čumte, ty jsou hezký šaty. Skoda, že tam máte tu košili, ale jinak jsou jako moc hezký. Dobře. Jak je mám zrušit? Jo, oni jsou tady, dobrý. Máš štěstí. Tím pádem, nemám páru, co si vezmu, ale vezmu si tohle. A teďka teoreticky můžu teda dávat na sebe, to vypadá. Cool, teda dobře, teď už ne. Ale teďka si vyzkouším ty šaty. Přidali dost hodně nových věcí a jakože jsou i, musí se nechat, že jsou hezký. Jo, župány, líbí se ti. Dokonce i fakt jako robu tady máš. Ukáž, dobrý. Ukáž, jo, a jo, hustý. Jakože fakt robu, to je mega cool. I podle mě možná, i když boty asi ne, boty asi nechali. Ale je škoda, že předtím byly jako v podstatě zadarmo, teďka si je musíš jakoby koupit. Takže to mi trošku nedává smysl. Boty ale... mám dojem, že ne, já je mám koupený, oni vždycky byly za to za peníze. Já jsem si je dávala, mohla dávat i předtím. Tak to je divný, protože já vím, že jsem se je tehdy kupoval právě. Tady máš dokonce i takovouhle sukni, můžeš dát. Cool. Dobré, to si dávat. Ty vogo, já spíš tady jako chci obdivovat věci, než bych jí chtěla jako oblíkat. Musím tě oblíkat. Asi bys měla, Maki, no. Jako, já si taky říkám, že bych jako asi měla. Měla bys už začít, no. Už že? Máš jenom 140 sekund. Maki už teďko nestíhá. Já už teďka nestíhám. Přesně tak. Ježíš, možná bych měla dát vlasy. Bylo možná dobrý. V rámci možnosti nevím, co to mám na sobě, jo. Ale to neřešme. To je nepodstatné. Já si taky teďko jdu dát nějaký vlasy. Chtěl bych nějaký pořádný háro. No, já celku taky, ale moc... Já nevím, no, nic se mi tady moc ne... I když možná. Dobře, tohle rozhodně ne. Já nevím, proč všechny ty vlasy mají strašně, jak to říct, vysoký čele. Nebo jestli mi rozumíte, víte, jak co myslím. Jo, já tě rozumím. Vysoký čele, to je prostě pak, jak s tím máte pracovat. Vysoký čelo. To je špatný. Vysoký čela nechcem. Teď to upravíme, taky dotmavá. A možná ten obličej by byl celkem důležitý. A bude prostě nějaká tmavá, jo, úplně. Že dobře. Tmavá. A jenom teda ještě nějaký obličej, který by se mi tam hodil.
Já si taky koukám, tady ty obličeje jsou taky trošku divný, nový, žmar, jsi nějaká gotička, ne? No, no, jsem nějaká, vypadám trochu jak, já nevím. Ty vlastně bych teda věděla, aby se mi líbily trošku jiný, ale... Ale to jsou, víte co, už na to asi dlabu, tady dokonce máte úplně jako botoxový pus, dobře, to zkoušet nebudu. Tak to je nechutný. Ale ty vlastně, já bych tam ještě přidal nějaký jiný vlasy k tomu, protože se mi nelíbí, jak jsem vzadu taková plešatá. Nelíbí se, že jsi plešatá. Hej, když dám ještě tyhle ty vlasy a dám je do stejné barvy, nebo budu se snažit, aby byly podobná barva. Maki, nestíháme, 20 sekund. Dobrý, já jsem to stihla, ale ještě by se mi líbily nějaký partikly okolo sebe, sice nemám žádný... Vlastně nic, jo, ale jo, teď už něco mám. Už, už nejsem plešatá vzadu, už to nemám rozdělený na prdel a v rámci možno, myslím si, že ten outfit se teďka sem jako hodí. Ty krása, tak tady tohle je celkem hodně hustý, ten nový taky Halloween Town, jo. Já bych řekla, že jo, a vypadá to fakt dobře. Vendo, jestli teďka řekneš, že se ti to nelíbí, tak dostaneš přes pusu. Flákanec? Ten šplákanec. Ano, přesně tak. Jestli se mu to nebude líbit, tak vstávám a jdu mu jednu vpláknout. To jsem já. To seš ty, ježišmarja, ty jsi nějaký amor, ne? No, taková jakože bohyně lásky. Prostě země se prostě, jak to říct, neprobereš. Jo, dávám ti 5, jo, ale dala bych tam úpravy. Dobře. Máš stejný zase, co mám já. Jsi jak, jako stejný. No, ty partikly. Ty partikly, sorry. Jako na mě seš až moc velká gotička, já nevím. A oslnila jsem tě? Ne, mě tohoto nikdy nezaujalo. Bez legace, mě by tohoto nikdy nezaujalo. Já bych vždycky koukala po tomhletom. Já teda vůbec. Tohle já je nevím. Divný. Jo, tohle je divný, protože tam má tu, má tam lišku. Já lišku zbožňuju, ale tady vypadalo fakt divně, ještě jak tomu, jak byla jako do té oranžový. Takže ty zbožňuješ mrtvé lišky? Ne, to ne, ale lišku mám na kore. Ježiš, Dolorus, to milý. Proč má sakra růžový ruce, no? Proč má růžový ruce, za to dostává 4 hvězdičky, jako. To nebylo hezký. Ježiš, má co je tohle? Zas další, to je Emařka, tak... Škoda, že nemá jiný... Oči. Oblečení. A ty oči jsou divný, že má jako jak špendlíky. Jo, to jako není panenka, že jo, nebo prostě chápeme se. Ale škoda, že ty šaty nejsou trošku víc... Takový prostě víte co, jako princezna, nebo taková ta ďábelská princezna, tohle jako, já nevím, Patrik, zelený Patrik, nebo jak to mám říct? No, jako jo, no. Já si stejně myslím, že oni tady hodně hrajou dneska holky, který hrajou spolu. A dávají si to teďka body. Uvidíme, jak se umístějí. No, já myslím, že to budou furt jedny a ty samý zase. Všechny ty tři, no, jo. to říkám, ty krásu, zrovna ty nejhorší, tak to dostanou, no. O, nevím, no. Tady ty nohy vypadají fakt hrozně. Ale tentokrát jsem nad Vendou a mohla super, jsem no. Soupeřit o třetí místo. Super, no, ale jsou to všechno jenom jedny a ty samý, který zase tam byli celou dobu, no. No, tak co se dá dělat, no. No ale já bych to tady ukončila, já doufám, že se vám to líbilo, když tak posunete naše outfity, já vím, že zase vyhraje Venda, protože většinou vždycky u vás vyhrává Venda a ne já, což jako nevadím, Vendo, zatancuj si krása. Vy si to zahrajte, napište mi do komentářů, co se vám tam nejvíc líbí, mně se líbí, že tam přidali nový šaty a tak, teda mohli by tam přidat ještě hezčí vlasy, ale to jako třeba do budoucna, a že změnili hudbu, protože to je mega dobrý, protože tam to už se nedalo poslouchat. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.